podle klisny Veronika Jospo. Připraví se Alžběta Melicharová, Martina Rozkydalová, inženýr Petr Rydval. Veronika Jospo si zaslouží několik informací ke své osobě. Jedná se o klisnu, která před 10 lety se narodila ve Velké nad Veličkou u známého chovatele, pana Karáska. Opět Katango Z stojí za zrozením této klisny a matkou byla klisna Very Povalet Vizovský. Tato klisna již několikátým rokem je v majetku pana Josefa Pospíšila, který je vlastníkem výrobny a firmy jménem Jospo, odtud tedy pramení také název této klisny Veronika Jospo. A pod vedením své jeskyně Radky Turčinové se připravuje ve stejnojmenné stáji Radky Turčinové v Luhačovicích. Bedlivě sledujeme a procvičujeme si matematiku, počítáme dobře absolvované snímky a samozřejmě také měříme čas.